Dámy a pánové, toto je hlavní zápas první poloviny dnešních zápasů. Tři kola po pěti minutách veltrové váhy. Pojďme si představit oba borce. Nejprve Modrý roh, 36 let, 172 cm a 77 kg. Berserker s tým pod trenérem Máriošem Dovžickým a Máriošem Ilinem. 21 zápasů, 14 vítězství, 7 KO a 7 porážek. Za Polsko v modrém rohu Rafał Kaszala-Leon. Červený roh. 25 let, 182 cm, 77 kg. Primáčím Praha pod trenérem Pepou Králem, Markem Lončákem a Pavlem Bechtoldem. 18 vítězství, 10 porážek, 13 submisí za Česko a za Ostravu v červeném rohu David Holátko! Vaším rozhodčím v oktagonu bude Pavel Touš. Free round, 5 minute, unified rules. Fight active, fight fair, okay? Shake hands. Máme to tu, posledný predzápas dnešného oktagon fight. Obidva borci veľmi dobrí. Veľmi veľa zápasov majú za sebou, tak myslím, že to bude... No je to jeden z najväčších zápasov proste dnešného večera. Aj keď je predzápasový, ale je úplne super. Dali sme ho schválne na túhletú YouTube-ovú kartu, ktorá tím končí, protože David je samozrejme veľký tahák a především Polsko chcelo vidieť Rafała Leona. Bylo o nej veľký zájem, takže sme to udiali tak, aby i polští fanoušci mohli sledovať práve tenhle ten zápas online na YouTube, kde mimochodem teď sleduje tenhle ten turnaj nějakých 8 tisíc lidí živě, což je fantastické číslo, ale pojďme na to, on je nebezpečný v postoji. Je trošku nižší, keď se na to pozrieme, ale pozri, jaká stavba. Kozma musí být opatrný. Hodně zlepšil, přední ruku, ale pozor, levo nejtrpí, levo, pozor. Leon trefil tvrdý pravý, Kozma tam na chvíli padnul k zemi. Levon má peknú pozíciu, uvidíme, jak sa Kozma z toho dostane. Kozma skvěle otočil tu situaci a teď se bude se udržet na Polákovi. Zatím se to daří. Už je zase Levon na Kozmovi. Ale dokud je to na zemi, tak tam je to nebezpečí pro Davida daleko menší. Tak, tak, Levon je vidieť, že to je veľká väzba, ktorá si to na zemi vie udržať. Aj, další tvrdý granát, ktorý snad David necháva dát a další. Má špatnú obranu proti ten úderom, ale on je tam kreatívny, jak z pravé, tak z levé ruky. David stáva, on tam ale škrcení, ale Simetu si David asi poradí. Oh, šel po takedownu, znovu to bere raději na záda. 3 minuty do konce prvního kola, David je otřesen. David je hodně otřesený. A toto škrtění vyzerá být velmi pěkně naseděné. Myslím, že zatím je to pro Davida docela v pohodě. Podívej, rozpojil ruce, ale on se mu otáčí do záda. David to kontroluje relativně slušně. Nicméně ty údary je hodně otřáslé a zpomalený, ale bojuje slušně. Teď je to čistě na krku. Tady postojí by si to ale David neměl nechat utáhnout. Je to mnohonásobný mistr Juda. A tyhle ty situace on zvládá. Levon se teď taky vysiluje v tom škrcení. Musí David trošku zrozmyslen, ale Levon je lehce otřesený podle mě po tom lopti. A je to on, kdo zkouší takedown, tak s tím si na Kozmu těžko přijde. Pokus o koleno, je tak, takže nedošlo, ale on tam teď trochu bruslí.
Dobrý loket od Davida. A on na nízko může tam trefovat, ale zrání samozřejmě především ten takedown. Pozor, aj, tam. Tak to je zápas zase jako rom. Mám pocit, že to lieta zo strany na stranu. Oba dva zhluboka oddechují. Tak dostali jeden blok mimo, druhý blok mimo, takže... David to vede na zem, tam se cítí jistě, tam odvádí dobrou práci, zvlášť teď, když je v plném gardu. Ale tam přišli dva krásné. Krásný loket. Oh, a do dalšího propadu těsně vedle hlavy. Levon je otevřený na pravém oku, ale zatím pořád bojuje zpátky. Tlačí hlavu soupeři, nezdává to. Tohle je v pořádku, tady to Levon ještě kontroluje, byť dostává tvrdé údery. Teď nabízí záda 25 vteřin, to je stále spoustu času. A už to vyzerá pěkně. Ale nezdává se, konec se stále nezdává. Krásná pozice pro Davida, tvrdé lopty. A je to otočka. On celý čas spol jako na vrchu a Kozma to dokázal krásně otočit. Je to, jak říkáš, a věděli jsme, že to bude opravdu zápas té nejvyšší evropské úrovně. Teď se nebojí říct skoro světové. Pět minut, ale neuvěřitelný. To nie je, že neuvěřitelný. To jsou toľko to otočit. V pěti minutách nevidíš ani v UFC. Octagon velká organizace. A tu to máme. Teraz bylo vidět, že stále má návrh Levon. A ten David to dokázal ozaj z této nepříjemné pozice a z těchto nepříjemných úderů to dokázal otočit. Ale otočit hned v prvom kole to dokázal. A dokázal vyhrať. A keby ste počuli halu, buráca, jak to dokázal tento chlapec. Neuveriteľné. Krásny zápas, prvé kolo, veľká úroveň. A tu je to, presne. Tuto to dokázal otočiť a otvoril ho a dokázal ho ukončiť. Fighters in the middle. A opäť hovorím, diváci skandujú, tešia sa výhry. Dámy a pánové, 4 minuty a 54 sekund trvalo, než se vítězem v tomhletom zápase stává David Holátko Kozma! Neuvěřitelných 5 minut, řekl bych světových 5 minut světového MMA. Byl tam moment, kdy se mi zdálo, že tě Levon trefil v té první minutě, když jsi šel k zemi, nebo ti podklouzla noha, nebo to byl čistý úder? Čistý úder, naholil mě úplně, první úder mě naholil, pak jsem se asi tři minuty na zóně motal, než jsem se zpamatoval a už jsem si jel to svoje.
Měl jsem pocit, že jsi tam několikrát byl v tom škrcení dost hluboko, když tě Levon škrtil. Bylo to na to, že tě utáhne, nebo si to pořád kontroloval? Měl jsem to pod kontrolou. To já, když mě někdo drží ve škrcení, tak já mám strašně jako toho vydržím, takže toho bych neodplácal. Už byl unavený taky, kdyby byl možná čerstvej úplně ze startu, tak možná, nevím, ale takhle jsem to měl pod kontrolou. Jak moc tě nakopnul ten trefený loket? Jak až jsem viděl, když jsem viděl, až jsem ho roztrhl, tak už jsem, tak prostě, nevím. Tak zeptám se na něco jiného. Jak krásné to je po 5 letech se vrátit na domácí půdu a předvést takovýhle výkon? Paráda, jako diváci řvali, slyšel jsem mě, bylo se mi to strašně, ještě když jsem vyhrál, jsem strašně spokojený. A teď na afterparty si to jdu užít pořádně. David Kozma bude jednou z hvězd afterparty a poslední důležitá informace, taky jednou z hvězd pyramidy, která se řítí ve váze do 77 kg, k tomu si řekneme víc v druhé části. Davide, chtěl bys na konci roku mít titul šampiona Octagon MMA? 100% já budu ho mít, já to vím jistě. Uvidíme, jak to dopadne. David Holátko Kozma!